Usnu s tou sodou, jau, vstávat a cvičit, vidíte u dalšího pokračování ze hry Scum, ocitl jsem se tam, kde jsem posledně skončil, čili na tom nechal se tady notes dokonce, skončil jsem úplně v tom samém baráku, protože jsme si posledně řekli, v podstatě jedu hned na další dobrou, že si ukážeme, jak teda je to tady s tou obživou a celkově si ukážeme dneska víc komplexně ten crafting, takže díky za vaši podporu první epizody a dneska se na to vrhneme plnou parou. Mám všechno, nemám teda jediné, co jako mě trošku trápí, je to jídlo. My jsme posledně vůbec celkově ten metabolismus, to jsme vůbec jsme se k tomu nedostali, borci. Takže se na to teď tak jako zkrátce koukneme, že je tady i kyslík, příjem kyslíku, jako je to hodně komplexní, to už jsme si říkali v první epizodě. Jo, je tu, jak se rychle hýlu. Já jsem dokonce koukal tady i počet zubů, kde to bylo. To jsem tady někde zahlíb před chvíli, jsem začal natáčet. To, nevím, někde to tu bylo, tet, nebo jak se řeknou zuby anglicky, temperatura, počet zubů tam byl, a ještě jsem měl 24, ještě jsem si říkal, nebo 32, 24 nevím, jaký mutant, ale, no já za to nevidím, člověče, hele, tak zblázen, no jsem blázen, jo, poměr vitamínu, příjem a tak dále, takže to si musíme dneska všechno ohlídat, takže jsem se rozhodl, takže jsem se rozhodl, že si dneska společně uděláme, já teda dopiju tu plechovku. Toto slunce dneska praží, na tom sněhu je to brutální. Já dneska dopiju tu plechovku. Počkej, kde ji máme, to je v invíku, tak já to takhle dojedu. Schováme si k sobě někam, třeba řekněme tady semhle. Do ledvinky. Ještě se můžeme jednou napít. Já si myslím, že s tím pitím jsme na tom úplně v klidu. Nebudu se zbytečně dneska vysilovat u toho lootu, takže půjdu pomalu, protože jak jsem říkal, ta postava... Kolik to vem, střihneme takhle hůře. Budeme se pojít postupně. Pak se vrhneme teda ve zbytku části do lesa. A já bych dneska se chtěl dostat určitě k lepším zbraním celkově. No, searchem to všechno uvidíme, co tady najdem a nenajdem zajímavýho. Jo, další ledvinka, ale to je drát, což drát asi se nám bude hodit. Se vždycky koukneme, co se z něho dá všechno vyrobit, ale tak se dá i ten klap udělat. Jo, je toho vela. Čekaj, já teda budu trošku víc v klidu, nebudu tolik běhat. Já doufám, že mám i ten nožík, všechno ještě od posledně mám tady. Mají ty věci tendenci se trošku, no, vytrácet, to je to, o čem jsem mluvil. My jsme někde zase musel nechat ten náš dokonalý nůž. To musel být v tom baráku, takže to všechno musíme napravit. Tohle já furt zapomínám, to je strašné, ale tohle se mi děje neustále u Scumu. Musím se na to zvyknout, ale jak říkám, když se na to člověk zvykne, je to potom úplně v pohodě. Tyhle desky jsou taky fajn, protože z toho se pak je to samozřejmě kraftící materiál, nicméně nevím, jestli je to vhodné teď nosit. Tak, takže tady by to bylo, já jako mě hlavně jde o jídlo, to je pro mě teď primární účel, jako nějaká srna samozřejmě, cigárka, ale tady je taky nějaký paklíč, prtínko, že by? Jako zaplať pámu, že mám v tom inventáři, to je nějaký mega klíč, cigárka si vemu. Nemůžu, ale si něco vyrobit z toho, nebo ne, nebo je to jen takový Need for nikotiny, tak to tady je věcí, hodně věcí se tu dá jako hodně přehlídnout, jsem zjistil tím searchem. Tak, takže tady je to v pohodě, tak když už jsme tu, tak to teda projedu jako, ne, že by mě to nějak to, ale se trošku odpočineme, protože posledně jsme udělali celkem, páska, určitě duct tape. Ze zkušenosti ze survivalovek vím, že duct tape se nestratí, tak, ten sud mě ještě jaký zajímá. Nope. Tak, takže já musím někam hůře, kde jsem se jakoby převlíkal, což bylo tady, u toho zombáka. Takže jako ten Dedger, a měl jsem dokonce dva nože, nebo nesplývá mi to teď jenom. To je to jako zásadní chyba, no, protože při stýkávání těch kalhot, se mi to stalo několikrát, tak tam prostě hrozí tenhle problém, tohle můžeme udělat na, já to prostě, ten už je zásadní. No to znamená, když se podíváme někde po těch barákách, on tam ten už bude, no ale, co si budem, takže nikdo bychom měli. Jep, takže needle máme, nemám teda ten nůž, no to mě úplně ničí. Ale tak budu doufat, že ho třeba najdu, no to jsem zabil teda, no. A měli jsme ten pěkný, ten vojenský, oh my god. Takový hezký loot jsme měli.
Fast Select. Wow, dva není dobrý, Dva se bojím. Já jsem teď absolutně bez toho nože, jsem úplně špatný. Ale jako, lek jsem se, nejde, no. Co je tohle? To je to samý, zase nějaký... Co mi to píše? Hungry, jasný, rozumím ti. Já si tady porozdí. Jesus. Můžu vám navolit? Tak si chci říct to. No, znova. Je mě propleský. 53 dílů, to se docela dávají tady ty lesní. Nic, já ho prohledám. Doufám, že bude něco na té půdě, že ta půda jako vyzerala docela hutně. Tak, co tu máš? Ty kalhoty ukáž, jo, to je zase, když já tu nechám, když si jenom ty kalhoty. Tak zároveň přijdu o to, co mám v těch kapsách, takže dávat to ven. Na to fakt pozor, no, dávat to ven. A snad jsem tu nic nenechal. A doufám, že ne. Abych si udělal ty fragy aspoň dva, ale já nemám ten muž, takže bez toho opět nic. Tak, jdem se podívat, zavřeme. Co nám nabízí tady, pojď. Lagy, pojď nahoru. Skoro klid by to nešlo. Ten výzkum na ten, že vždycky tady udělali jako dobře. Nic, ne. Ne, nevěřím, že tady nebude nic. Zatím jsem docela dobrý vegetarián, jako tady postava samozřejmě co jíte, tak se logicky jako dělej ty věci, což je jaký dobře udělaný. A já jsem zatím těžce jako vegetarián, ale v pohodě. Tak podíváme se, co je tady. Baseballka, ale to ne, mi sluší tohle. Co je tady? Nic, no tak to se, dobře. Už jsem teda seskočil. Co to je? Je trubka nějaká, nebo násada jenom zatím. Ono hodně věcí se takhle válí na zemi a jde to přejít, jo. Když takhle ten tabulátor škoda, že tady není nějaký to orlí oko. Nebo není to tohle? Jo, je to ono, a tohle vám ukáže, ne, neukáže. Jo, ukáže. Vždycky dáte tohle, jak se vám ukážou na zemi nějaký ty... No, počkejte, jsou ještě boční dveře. Nic moc barák. No ale zatím jsme stále bez toho nožíku, což mi jako nepřijde moc fajn. Počkej, musíme tematicky, hej, víte, to nemůže být těžký. Jsme ve městě, OK, jsme ve městě. V každém městě už je zlost ten dron, OK, šupáku. V každém městě musíme nějaký, že jo, šerif, no asi těžko, jsme ve 20. No byli jsme ve 21. století, asi zřejmě. Tady. Dobrý, chci to vychytat ty úkroky. Oni nejsou tak těžký. Tohle je právě vždycky ta chyba. Která mě stojí, no tak ho dej už, no. A tohle mě to nebyl těžce easy. Oblečení si nezvím, to je nějaký bývalý skam, koukám, co tady, bohužel to nedal. Mohl bych muset nějaký nožík frája. Já už se vůbec nic. Tak, střežil jsi tam něco, kápo? Jednoho zombíka dáte úplně v klidu. Horší je pak, když narazíte na nějakou bandu, to už je potom horší. No ten tady teda toho moc neměl, borec. Nějaký prášky, nějaká čepice. OK. A tady to musím přece víc toho, ne víc. Nějaký kancel, tady jsou schody tam. Co to je? Policie, no tak to je přesně. Tak to je přesně to, co jsem hledal. No já jsem si říkal, tohle bude podam, že musíme takticky tak. Teď to chceme panikařit, protože tady určitě nožík plus něco do výbavy bude.
Ale určitě tu bude nějaký zombák. Nic, začne postupně. Šácnem to. Oho, Gana hned, dobře. Ta je tak velká, že se mi nevejde ani do kalhot. Počkej, tak musíme udělat i takticky. Tohle vyhodíme, co je tohle? Jsou rukavice, a ty já mám, ne? Nějaký, ukáž, počkej. Nebo ne? Ne, to nejsou rukavice. Nevím, to je nějaký soda. Knížku. Knížku tu nechám, bo nevím, čemu je, by zatím byla. To zase hodím do trička. Tohle dáme do kalhot. To dáme jaký do kalhot. Ukáž, ještě mám, jo, ještě mám ty bodky, ty jsou perfektní. A... Výborně. Výborně, a 15, 15 nábojů, 15 nábojů, to je dar. Takže první naše střelná zbraň, tady toho bude víc, chcete jako municu. Ukážte je tady. Že dneska si dáme takový pořádný looting, on tohle čepice by možná... Což? No, to ne, klobouček byl lepší. Klobouček byl z hola lepší. Tak, tohle tady nechám, to prostě nechám, to je... Nemůžu tát všechno, hej? Ale počkej, tady takový, ty tady nějaký muž nebo něco tu. Co tohle? Oh my god, co mi to někdo vyjde do kalhot? Počkej, já tady taky ne. Olala, to je něco velkého, ale co to je? Já to ci? Počkej, nemůžu dát do ruky? Nemůžu, člověče, když odložím tuhle... Můžu. No říkám, že to je nějaký wrench tu, wrench se určitě hodí na spoustu věcí tady, wrench si nechám, jako. Nevím, jestli úplně přesně bude dobrý s ním jako řezat wrenchem, jestli by nebyl dobrý dát si ho. Tak velký může být wrench do ledvinky. Bych tohle z to... jak velký může být pro boha wrench, teď to asi není tak velký předmět, ne? Asi chápu, že bude větší, no jestli to říkám, to jsem měl být do těch kalhot asi. Wrench si nechám a teoreticky půjde na třeba na osmičku půjde, hele půjde. On třeba na jedničku. I na osmičku. OK. Tak já se ho nechám tady zpětně. Takže na jedničce máme vrenčíka, dobrý. A máme ho v ledvině, takže tady do ruky si krásně můžeme vzít přesně. Tak, podívám se zvuk výhvězdnice, to je dar, to je dar. Tady se bude krásně a pojď ještě nějakou tomfu, to víš. Tomfa taky dobrý. Takže máme tomfičku. Tomfičku, tu si dáme na jedničku. No, tímhle už to bude, to víš. Tímhle už to bude daleko líp. Tak, a teď chci začít prohledat tohle. A musíme začít řešit okamžitě to jídlo, ale okamžitě. Oh, hele, bullet, nevím sice do čeho. Ale prostě chci. ACP, 40, nepoznám, nepoznám do čeho jsou tady. Jsem hungry, OK, já jsem říkal, že to budeme řešit, takže já miluju lootovat, miluju lootit, prostě lootovat je nejvíc. Pojď. Nic? Ani káva? Takže, já bych chtěl minimálně. Když teď si dám jedničku, on ten obušek zahodí, ne, nezahodí, vymění si ho, perfektně, to jsem chtěl slyšet. Něco k snědku, strážníci? Nic. Co ten kávomat, to nejde? Shit. Hodiny se zastavily v 14:30 středoevropského času. Tady jsme nešli. Inventory. Nešli. O, tady ty skřínky jsou nejvíc. Další tomfa. Co je lepší, jde tomfy, ne, to je radši lepší je ustřílet, ale asi by šla prodat. Já ani nevím, jestli je tady člověk nějaký obchodník, nebo něco takový, to jsem vůbec ještě ani takhle daleko jsem se nedostal. A jestli, že bychom vykonali potřebu, to se vlastně tady taky dělá, ono je to v rámci, jakoby, prostě musíte, no. Ono tady potřebuje, aby zachyt začal poskakovat a ono tady, myslím, že to uleví, tak, je to akorát, takže může to takhle krásně, jakoby, ej, hombre, výborně. Je tu klid a je to potřeba udělat občas. Tak, tady se nemáme nějaký nic.
Bojovi, ale zase, jo, zahodil tu tomfu, což nechápu, prečo. No, kde je to? Počkej, já se nepodívám. Tamhle, no ale proč jako jo? Jenom protože šel čůra. On musí mít ty ruce prostě volný, jo, protože on to vždycky zahodí. To je, on je to dobře vymyšlený, jo, si řeknete, že to jako by vás to občas štve jako třeba u toho nože, mě to fakt opravdu vytočilo, ale ono prostě to chce jenom. Na to přemýšlet, no, tak když logicky, když nemám kam dát, no, tak kam ji zahodím, když tak, jakoby, jo, rozumíme si. Tak, tady bylo nějaký zobrazení, nebo něco takovýho, nějaký šupáci, uči, oh, lala, tady jsou nějaký vězení, a tady nějaký hadr, počkej, počkej, počkej. Co to je? Svetr, ten si můžu vzít, počkej, svetr. Ten mi dal akorát navíc, ne, teď věci, no jasně, ten mi dal zase sloty navíc, protože oni si vlastně ty věci tady dají vrstvit. Jo, já si můžu vzít na sebe třeba, nebo dvě trička asi ne, ale tričko, košily, svetr a přesto ještě bundu. Takže tady fakt ty sloty chce to, no když to vidíte za ty dvě hry, jak to chce pracně využívat, ale mám. Mám pěkně nařácho, pěkně nařácho. Teď to musíme pořešit to jídlo, to byl hlavní můj účel. A zatím jsme se k tomu vůbec nedostali, ale já to dneska prostříhám, takže na to čas bude. Tady ten zadní vchod asi, OK. Tak mi mizí ta energie, což, nebo ten poměr výdaje a jídlo. Protože já vůbec nejím, no je fakt, že jsem měl zatím co pamatuju jabko, myslím, že i to zelí jsme nějak měli, ale je to jako celé. To byla bídná policejní stanice teda. Mě fakt nic není? Já jsem slepej, ty. To bude bez tak pistol, ne, zase tady ta tomfa. Tady to samej vůml. Tady nic. Co tady? Pistol? Ne. Vesta. Taktická vesta a taktický svetr? Oh Jesus. Ohohoho, to už vypadá daleko lépe. A nepostratil jsem něco kvůli tomu? Kalhoty, všechno mám, tričko mám, ledvinku mám. Mám i tu, mám i tu bundu. Mám i taktickou vestu. OK. To už se vypadá mi docela na záchle, ne? No, tak taktická vesta je slušivá. Taktická vesta je slušivá, nicméně. Potřebujeme se dneska trošku jakoby vylepšit. Tohle je málo. Ne, jdem řešit to jídlo, ukážeme si taky to kraftění. Ale já jsem, o, tam je další button, to je mazec. Ale já jsem vlastně říkal, že bez toho nože my jsme nahraný, což máme sice v range, což je fakt fajn. Ale chipsy. Ale my stále nemáme. Já se dívám, jestli náhodou bych fakt nerad přišel nějaký ty hadry. Teď už to musím hlídat, teď už to vím. Mě fakt jako by docela trápilo. Dobrý. Tak já teda valím. Sehnat nějaký ty příjmy ty energie. Potřebujeme nutně, prontně. OK. Pojď, otevři. Jo, to byl vchod, to je furt stejný. No. Hungry, rozumím. Jsme tady u hlavní cesty a tady se dáme na boční cestu. Popelnicí by mohlo být jídlo, to neříkám, ale dobrý by bylo si aspoň teda vycraftit, když už teda jsme u toho, tak aspoň fakt tenhle ten nožík. A my na to potřebujeme ten toolbox. Aha. No tak tenhle ten prostě, no. Z těch kamenů, co mám dělat? Jak na kameny, jak šupáci, budeme dělat zase z kamenů pazourek, jak v prvním díle. Ale já musím něco aspoň na rozkrájení z těch masa nebo něčeho, jo, takhle je to fakt špatný, máme tady kameny, dobře, tak pojď. Zase, jde, zahodil tu tomfu, prostě v ruce je to nebezpečný, v ruce je to fakt nebezpečný. Ale jako hej, je to reál. OK. To máme. Pazourek, takže já si chci vzít zase tomfičku. Ona je takhle dlouhá, že ani nevím, perfektozo. Tomfu do ruky. A pazourek semhle. Tak. A zároveň, myslím, že na trojku bychom mohli dát úplně v klidu, nebo na čtyřku minimálně, tak. Kaš, jop. Tak, to je to, prostě je to smutný, ale je to tak, takhle. Energie nám nějak hapruje. Musíme si lehnout, anebo si zajistit fakt nějaký to jídlo. Jako jídlo jde i z těch zombáků, není to úplně asi košer, ale
Zase na druhou stranu, jako co chcete, co chcete? Tady jsou nějaký flotečky. Je tady nějaký emák. Že bychom mohli skřupat. Jak psa. To my se musíme najít něčeho lepšího a pak začít řešit teda ten shelter. Uděláme si jak... No pojď, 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 jste, jste. Uděláme si malý obydlí dneska. Celkem malý městečko, tam už je konec, zase jsme přišli. Tady je ta stanice, tady je studna. Oh, to je nějaký výčep. To je výčep. To tady mohlo nějaké pochutiny, tady už nic, apokalyptická doba. Tady to teda vypadá, no ono to vypadá jako těsně po zavíračce v normální hospodě tady. To není o nic nenormálnější, ale já se teda zkusím ještě tady napít sprejtíka. On zase zahodí tofu, samozřejmě, logicky. Tak to dropni, nezdržuj. Vem si tofu. Toto, ten engine nám spadl těžce, musíme nějaký tuky, musíme trošku... Musíme prostě maso, maso, no. O tom to je, musíme sehnat první maso. Kdybych to srnu. Si vezmu zbraň a budu střílet, ale... Tady ty věci se taky nějak dá ještě využívat, ale to vůbec netuším. Jak? OK. Tak, jsme na nule. On nám to nic neudělá, jo, ale... Je to asi nepříjemný potom ve více aspektech, že se asi nedoplňuje. O, celkově bych chtěl pryčit z toho sněžního biomu, jsem to říkal minule. Tady to není úplně jako moc dobré. Hello? Hello boys. Girls, nic, nic. Jako z toho mám radost, z toho. To bylo, co to škube. Škube zle. On jaký problém je, to jsem chtěl na tom druhém saveu, že čím tu hru člověk hraje, čím se dostává dál a dál, tím je to zalagovanější a zalagovanější. Ten začátek je ještě celkem v pohodě. Je hodně práce ještě na téhle hře, je hodně... To je jaká mouka, nebo co to je? Podívám se, podívám, nic, nic. Samozřejmě auta, to už jsem říkal se posledně, že se budou normálně sehnat. Co já potřebuji na ten backpack, jsme říkali. Cargo drop deployed, o, 2 minuty v sektoru D1. Nevím, kde je sektor D1. O, to je tady. Aha. Počkej, tam je nějaký supply. Dobře. No počkej, to bych se, to musím to asi nesmí nechat ujít. Tak se tady pohybuju, tady by to někde mělo být. Ale kde? Už to bude na mapu. Jsem skoro u toho. Víte, jaký supply? Nevím nic. A tady, počkej, tady, tady. To je nějaký masakr, ne? U toho bez tak něco bude, to nebude zdarma asi tohle. WTF? Co to je? Možná bych k tomu přišel nějak opatrně se říct taky něco. Come on. To víš? Spíš jídlo bych potřeboval, co si budem. Ale jako tady ty raktejpy a tyhle věci s tím vycraftíme dneska asi brutality. No tak tohle je úplně masakr, počkej. Vůbec netuším ani na co by mohlo být, ale o, Jesus, to se nevejde ani do ty taktický vesty. Sakra, co to je? To chci. Jak je to velký, ale to asi široký, to už není. Tak počkej, to se nevejde do jedné taktický vesty, nedám,
ne schovanku Křík. To jsme... Takže ne. Počkej, tak jinak, tak to zkusíme překopat takhle. Pistol se nám určitě přesně. Tohle asi taky, ale je to spíš dlouhý, tak já počkej, zkusím takhle. No ono, buď to tam narvůže, nebo to stejně zabere celý, tam asi jiná možnost ani není. Až, no jasně, oh, Jesus, co to je? Oh, to je určitě na... Ah, 9mm náboje, ty bych hrozně potřeboval, co na ně potřebuješ. A tohle mám. Jo, takže to je místo jakoby jasný, já už mám, takže se nemusím vyrábět. Takže tady na té craftění těch věcí můžete využívat víc těch věcí, což je taky pecka. A v málo které survival hře to je. Že to je fakt komplexní, když nemám prostě toolbox, tak si vemu prostě tady ten toolbox. A když nemám tenhle toolbox, tak si vemu aspoň ten small toolbox. Jo, to je jako, ten small je možná lepší. Dále k tomu potřebuji tohle. Drill. Což je takový tam to se nachází, jak jsem říkal, že k něčemu bude. Ty pláty to tu taky je a gunpower myslím, že bych taky někdo. Teoreticky už bychom byli schopni si to vyrobit. Každopádně počkej, tady já ještě budu pokračovat, tohle teda asi vemu. Jdeme. Dobrý, čekaj, nás ještě 3 berlínky ještě. Počkej, 3 berlínky, já jsem to zahodil bez tak, zase tu tomfu, ne, nezahodil. Co děláš, ukažte tady. Tak to je pěkný dáreček, pěkný sup. O, žiletka, pro vás by se mi určitě hodil, to jsem našel v té katedrále, to je buď na šípy nebo na něco, vůbec netuším, co to po mně teď chtějí. Horší je, že se nám ztrácí místo, musím začít fakt něco buď vykraftovat. Takzvaně kraftiti. A nebo jsem v pytli. To je široké pro vás, moc? No, tak pro vás jim vyrobím asi, no, ale nevím furt na co jsou ty biotika, tak já tady asi prášky, když prášky by se neměly po apokalyptický době zahazovat. Ale on je to, co to je, že to sem nejde. Já už možná asi taky neuzvedu, člověče, co? Když že by mě rozsekal jeden pro vás. No, počkej, já zpívám, co je tady ještě, jestli něco ještě zajímavějšího. No, jak nějaký výrobní věcička. To tak naklání celkově. Oho, no tak tohle je dar. Tohle je dar, lidi. To se přesně, ale jsem věděl, že k tomu musí dojít, co tohle. Nějaká plaňka. Konečně nožík. Ten nás jako ničil dost. Co si budem. Jo, on ještě dokonce takhle velký. Čekaj, tak to musíme vymyslet nějaké jiné prostředí, třeba takovéhle. A to je masakr. To je masakr. To nebudu vůbec, nevím, musím něco začít craftit, no tohle. To začíná být extrém. Protože já to... Nepřehodím dolů, musím to vyhodit sem, takhle, už to vím, takhle. No nožík, ne, to je pilka! A tak to je taky dobrý, na stromě a na tady ty věci, to se určitě nestratí. Pilku si jaký můžeme hodit, tu 4 nebo 2. Tam se to je nožík, ale je to pilka. Se sleponí, ale to je jedno, takže to znamená, že nožík stále potřebuju, OK. To je masakr, už nemáme fakt kam co dávat. Ale mám radost, že máme tolik věcí. Tohle, no co to je? No co se to používá? Improvizovaná maska, to fakt nepotřebuju zatím. Bych řekl já, za mě. Ale potřebuji se najíst, jinak fakt to bude špatný za chvíli. Já teda vemu ty duct tapey, ty jsou podle mě užitečnější. OK. Takže nějak tak mám v ruce tu tomfu, mám všechno. Tak, to mě ještě čeká kolik proboha těch, jo. Poslední, to jídlo by to chtěla, tam nebude jídlo, člověče. Zase pilka a malej toolbox, mám velký, takže. Koukám, je tu docela zima tady na severu. U nás more na severu. Tak, praskej dolů. To jsme se docela, musím říct. Počkej, já se teda podívám, co všechno bych mohl teoreticky vyrobit a nemohl. Mě by zajímal totiž nejvíc zatím ten baťoch. Ano, to jsme říkali, pilku máme. Needle asi nemáme, já nevím, co je needle, totiž furt needle. Je to needle. Needle taky máme teda, perfektní, ale cože jsem ještě říkal. Jo, 5 těch fragů, to dám. Provazy taky asi dám, nebo ten wire tool, nebo něco, ne, nedám. Jeden ten, ale já jsem si ho vzal, doufám, že jsem si ho vzal. Samozřejmě jsem si ho nevzal. A ten provaz tam byl, ten byl nahoře. Ten baťoch by nám jako do základu hodně pomohl, já jsem docela promočený, koukám. Asi taky není dobrý.
Jo, to je, no ale, ha. No dobře, tak já vykrámu fakt věci, které zatím nevím, na co jsou prostě. A bohužel, zpátky ty rukavice. OK, jsem totálně narvaný. Totálně. Znamená, Baťo, jsme říkali, lano mám, fragy si udělám, předpokládám, a long sticky a ten jídl, všechno mám. Fragy si udělám a long sticky, to znamená textílie, potřebuji nějaký textílie. Textílie, nějaký textílie. Z toho pak posléze udělat, a já bych mohl z tohohle, ne? Z toho trička. Že jakoby v tričku jsem nic neměl. Já tu dám z toho trička. Jo, on tu dělá tou pilou, no tak to je dobrý ještě, že tak. Já potřebuji 5. Jste už to udělali z trenýrek, tak ještě z trenýrek. No z ponožek z trenýrek. No z trenýrek, protože já fakt nic nemám. Tak. Tak oblečený jsem, neumrznou bych neměl, já to teď úplně nebudu sledovat, ale je tu docela Sibérie, bych řekl, asi. Kolik je long? 4? Když to takhle vyhážu. Pomůže to? Yes! Co ještě můžu? Squeep, to ani nevím, co je, boha. Fire drill, no nic, počkej, tohle já si dám. To bude sice zase jako trvat, ale tohle by mohlo být velice, velice kvalitní. Tak, máme tu jeden backpack, teď já bych si ho potřeboval vyprázdnit ten starý. Čili, takhle, takhle. Oh, Jesus, no, že by to bylo o tolik větší, teda. Jako nechci úplně nějak. Se děje, já už to neunesu, nebo co? Člověče, asi ne? Já mám asi nějaký poměr, ale to by to taky někde mělo být psaný, neváha, kde to je? Bude to všechno promočený, nebo jak je to? 1 kilo, 3 kila. Všechno jako promočený, jo, že by počkej, kde je ten? Deset kilo. Asi teda předpokládám. 5,83. Věk 30. 10 kilo, jakože bych... Že bych měl přes 10 kilo. Kilo, 3. Protože je to promočený, já už to vidím. Protože je to všechno těžký. Mám 3, 4, to je dobrý, 5. Přes 5 kilo. A teď ještě ty předměty tady. To je 0,4, no ježiš. No tak to je jasný. No tak já si proto dojdu. No tak já se vydám teda někam. Někam bohřát bych se potřeboval, musím mi zima. Ten biom, ten je zákeřnej, no to jsem tam nechal zase jakoby spousta věcí, no spousta věcí, ten základ mám a ty nejlepší věci mám. Přišel jsem o ten toolbox, o nějaký ty nějaký ty nástroje. Ono si musíme taky najít místo, kde budeme šeltrovat a kempovat. Protože já jsem si dal dneska za cíl trošku se naživit a najíst a napojit a kromě toho jabka a nějakých těch minimum věcí, co jsme to tak... No, běžím se ohřát, tam bývá posed, na těch posedách občas bývá puška nebo něco takového. A já už chci někam do teplejších biomů, jako no, jsem fakt těžce vysílený, vůbec nejíme, budeme mít spizy ducha za chvíli. Každopádně na ten posled se podívám, to mi ztratí. Říkám, vrátil bych se pro ten toolbox, ten mě tam trošku mrzí nejvíc a pak nějaký ty viral, jako asi bych s tím dokázal žít, když se tam nevrátíme, no. Důležitý jsou, prostě v této hře je podstatný mít opravdu nějaký inventář, což se nám teď svým způsobem trošku podařilo. Docela rozšířit obstojně si myslím, no minimálně obstojnějíc. Tu pilku jsem si taky uhájil. Počkej, ne, jo, už jsem se, že jsem si neuhájil zase nožík. Ten nožík jediný, no ale jinak jsme na tom dobře, takže vracet se ani nemusíme v podstatě, když na to přijde, tak já ve finále nevím, co jsem tam nechal. Takže asi tak důležitý, ten toolbox mě hodně mrzí, no. Pak vím, že tam byly nějaký ty osnatý dráty. Ale hej, asi, no, tak ganu mám.
protože podle mě zatím jako asi nejlepší kořist. To jídlo, no to jídlo. A zároveň stejně už si chci hledat nějaký místo, kde budeme bydlet, ale to chce u vody, čili tamhle u té říčky, jak je sektor D2. To se mi docela líbil. Sektor D2 s tím, že u té vody někde bychom mohli začít potom třeba příští epizodu stavět. Nebo stavit, udělat si nějaký přístřešek, ať když třeba zemřem, tak vlastně tam máme, že jo, spawn point a takový ty věci, což by bylo fajn. Každopádně teď teda fakt se chci někam ohřát, někam dobře najíst, udělat si prostě dobře na postavě, trošku odpočinout. A asi tenhle ten hektický díl, jako těžko to naplánovat, no těžko to naplánovat, dneska mi nebylo přáno, první díl jsme celkem zvládli obstojně, dneska nebylo přáno nějak, jakoby. Už tu celkem drandím přes hodinu, 2 hodiny celý a zatím jako, zatím klid, no tam mě hodně to, jak jsem byl teď promočený, že jsem si nemohl vzít ty věci, to mě jako docela to, no, pak. Ale ten by nám mohl zajistit, protože tady se dá jíst i zombie maso, že? Tak počkej, já si ho tady... I'm starving, já vím, já ti rozumím, borče, počkej. Zkusíme ho jebnout do heby. Jsem vážně takhle to? To je poprvé, co jsem netrefil zombáka. To budem ubít, no jak psa. Ještě už asi nikdy nenajdu. Pojď proti tomu fičce, aua! To je tak, když to dobře načasuješ, ale po ty papuli teď dostala škareť, ale já taky. Tyva, ustup, tohle není možný přece, no tak. Kvalitně to hraješ. Přes papuly, já tam fají úplně na nic. Tak já totiž, když ji úplně rozřežu, tak já to maso můžu sníst, no je to teda zvrácený, ale tak hej, na to, že tady hrajeme o přežití, že jsme takový, jakoby, ta má pěkný bodky, ale to asi nic, co by mě to. Ještě to můžu teda takhle čopnout, tou pilou, nedívejte se, je to teda zvrácené, ale, jako říkám, no, tady, o, já mám ty brýle vlastně. To souboj o přežití. Právě jak Johnny Depp nějaký. A promočený jsem řádně teda. Tak. A teď vlastně z toho je ta kůže, co jsme taky říkali, že by... A ještě si můžeme vybrat, z čeho si udělám ten steak. Wow. To jsou vnitřnosti asi nějaký, tak z hrudí. Nebo stehno. Tak, hlavně nic tu nestratit. Nic tu nenechat. Což se mi doufám podařilo. Už mám, ale potom fuk. Potřebuji zase těch spír, no ale to teď nebudeme řešit. To je spíru dělat. Aha. Vůbec jsem tě neviděl, ty jsi nějaký hubenej. Ale rychlej. Pojď borče, 77 životů to mi zůstane. Ten moc nevydržel. Ještě se hejbe trošku. Ale má hezký to. Čepici určitě ne, boty taky ne, maximálně, ale já si to tady nebudu přehazovat. Maximálně bych z toho ještě mohl udělat rack stripes, to ani nevím co je, ale tak udělej z toho nějaký rack stripy, to bych si třeba vzal. Protože tyhle ty věci jsou celkem užitečné. No jasně, že se tam nikdy nevrátím, už to zmizlo a bez tak, nevím, podle mě zmizly ty věci, co byly vevnitř. Ten toolbox, ten mě bude mrzet. A to se nedá dělat, no, takové skam. Ono taky dá se to hrát dvěma způsoby, že jo. Dá se to hrát vlastně stylem, že všechno vyrobíte, že se vlastně zašijete do lesa od samého začátku, že jo, a odsaď nevylezete a látar zdan a budete tam prostě kraftit, protože sekera, všechno nože, všechno prostě jde vykraftit. A nebo druhý způsob, což se mi zdá trošku zábavnější minimálně na kameru a na natáčení, jestliže si všechno můžete zajistit a najít, že jo. Což je, myslím, daleko větší pecka, ale tady už trošku vidím prosvítat jako zelený, takže tady už by to mohlo být dobrý. Já jsem úplně zničený, tady ten výlet v tom zemním biomu za tyhle dvě epizody to nás úplně zničilo. My musíme se tady prostě do té nížiny dostat, slézt z nížiny. A byť jsme teda dneska neudělali to jídlo, což teda mi trošku mrzí, ale jako říkám, bohužel startovní lokaci si nevyberu a hold tady prostě, ale tak mám rád za tu policejní stanici, jsem včasný, ale zase tak včasný, ale mám z toho radost, protože
ta taktická vesta, tady to nám zvětšilo inventář plus baťoch, takže když už nic, tak můžu říct, že jsme si obrovsky zvětšili inventář. A to fakt jakože teď úplně už kapacitně, což je na jakoby už hru dost dostačující, protože to už na náboje, na takové ty věci úplně v klidu, i na jídlo sebou vystačí, na nějaký to dobrodružo. To jde, teď už se jenom zabezpečit, jo, no to crafting taky tady, nejde to fakt rychle, no. A tady vidím, že už nejsou na těch stromech listy. To se mi to jenom zdá. Hrozně velká mapa. A konečně slízáme z toho biomu sněžního, ale jak říkám, to je teda masakr. Protože jako... No tady je... Pěknou, víš? Teď ji dostanu já. Dobře. Teď ji dostal po palici. Seber to. Očumnem to. Nic zásadního. Ještě to zkusím čopnout. Já jsem si fakt zásadně něčeho najíst. Tak jsem promočený, to by mě jako taky moc nebavilo. Co si budem? Taky. Stejče, protože já vím, že to šlo sníst, nebo aspoň někde jsem to viděl. On to sice jako nebylo to, ale dodalo vám to, že je aspoň nějaký pořádný. A oni to možná to předělali, protože nikdo to tady netočí. Když nový aktualizace dokonce 3 měsíce nedávno nějaký větší patch, který tam přidal nějakou novou lokaci, takže ono tam toho jako bude víc, ale nic postupně, já chci fakt sejít do té nížiny, protože tady jsou ovocný strom, že jo, sady, takový ty věci, o to všechno jsme byli ochuzeni teď tam nahoře, už se tam nevrátím, jsem rád, že jsem slez. A furt se tam, to je taky vlk srnka, jdeme, go. Začíná pršet, no to je úplně tragédie. Továrny, roboti, nic, já mám ještě neukázal to lidi, nic. Jesus, slyšeli jste to dobře, udělaný počasí, věru dobře. No ale je to průchod hrou, je to let's play, takže já to nebudu nějak, já to prostříhám, že z těch 2 hodin, co tady mastím už přes 2, tak vám udělám 30-minutovou epizodu. A jaký pak co pak, ale tady nějaký to jídlo ještě prostě, já to neseženu lidi, i kdybych se zbláznil, tady v té polonížině bažinatej nebo co to je, prostě není nic. V tom městě, no tam, ale tam bych se s váma podíval až 3. epizodku a to už bych si tady, no nic, tak já v ofu zkusím, aby bylo možná dobrý místo na blízku, je to takový relativně klid, tamhle ten potok. By to šlo, jako tady by to šlo. Není tu úplná zima. Jo, jsme zase trošku v té nížině. Tady by se mi možná líbila blízka, tady by se mohli začít stavit takovou svůj nějaký shelter. Je to i docela dobrý výchozí bod, jako pořádná buřina. Je to i dobrý výchozí bod do všech směrů. A tam nahoře bez tak srnka. No mě napadlo si taky vzít tu gun. Jako hořelo. Jo, hlavně jsem tam nechal zase tu improvizovanou spíru, to jsem celý já, hlavně jsem říkal, že se na to budu soustředit, to je neštěstí tohle. Nevidím náboje. Takže ani nevidím, jestli to střílí, což není dobrý. Můžu mít takhle na tom rychlým, nechám si v té kapse. Jako tady mi to píše, že bych měl mít 15, no. Ale vím já. To ta spíra mě mrzí, ta spíra. Ta nebyla voláká špatná, ale což to je jedno, to byla jenom improvizovaná spíra. Bez tý se fakt obejdu a hlavně už je to i docela daleko, takže na ní prdím. Jdeme dál, co nám přinese tady hra naše.
Tady je to jezírko, to je hodně dobrý místo tady lidi, to je hodně dobrý místo u té vody. Tady je to dobrý, je to blízko do toho města. Furt tu teda prší, což není úplně fajn, ale s tím bych se taky nějak dokázal ještě zžít. Stervink, já vím. Dobrý, tak jo, takže to tady zapíšeme, takže jsme si dneska spíš ukázali takový průchod mapou a průzkum, protože tam toho opravdu moc. Já zkusím teda teď v offlineu udělat ty věci, že si podchytím to jídlo, trošku se dám dohromady po tomhle tom dramatickém výletu. Uvidíme, kam je to zavane, třeba najdu ještě nějaký dobrý zbraně, nebo tak, to ještě uvidíme, nebudeme předjímat. Každopádně dneska jsme si zvětšili baťovku, udělali jsme si celkem luxusní oblečení, což je jakoby fajn. A příště určitě nás čeká loot toho města, no zase vybavíme, no doufám, že si to ukážeme víc, že to nebude jako je ponure, jako dneska, no to záleží, je to skam, uvidíme, co nám to přinese, díky za váš čas, já děkuji, že jste se mnou byli a budu se těšit u dalšího videa, mějte se, mějte fajn, čau.